Prima uvádí Simpsonovi. Temný rytíř zasahuje. Hermanovo starožitnictví a zbraně. Ježíšova poslední slova nebyla? Díky bohu, že je pátek. Třetí den bez nehody. Ve Springfieldu vypukla epidemie barevných čepečků. Dámy v nich vyrazily do ulic, aby oslavili z mrtvých vstání Ježíše Krista. Básně veršotepci teď tepou o tvém čepci, nakonec světa lásko, dneska jít s tebou. Radši už začneme s koncertem. Obří čokoládový zajíček se rozpouští. Je Dutej, zaplatili jsme plnýho. Šéfe, ta firma se jmenuje Dutej Zajíc. Já myslel, že ten je vede. Podívejte těch roztomilých dětí, Smidrsi, všechny ty zdravé orgány, jen je pozbírat. Tady ne, pane, až jindy. Nevím, co přesně od toho mám očekávat. Pikoli a teď ještě přidají se k nim žestě. Se k ním žestě. Foukejte vy darmožrouti. Kdo nám dal do žestů ta vejce? Ten hoch se směje, pachatelem je dozajista on. Jen klid. Nedělejte unáhlené Pozdě už se stalo. Vejce nepatří slepici do oka, patří do dírky, kterou kálí a množí se. Zapte ho! Jsou Velikonoce, proč nejsou ty lidi v práci? Dobrý bože, takových komiksových sešitů. Jo, hlavně na mě nedýchejte svým smrtícím dechem. Díky. Víte, kdysi jsem ty obrázkové příběhy sbíral. Co to zase čteš? Dobrodružství dobrého pastýře a jeho nosleda pasáčka. Bé. To je jejich bojový pokřik. Bé. Zvuk, který nahání hruzu zlodějům ovcí široko daleko po Michiganském poloostrově. Měl bys být na čerstvým vzduchu a kopat do psů.